zrazil se ví tu svinu. Jak dlouho budeš tisknout tady? Jo, svině. 6 hodin. Tak, Alína. 6 hodin bude tisknout. A jako ani nepoděkuješ? Počkej. Nevím, proč bude tisknout takhle dlouho? Prosím, Prévil. Musím s tebou mluvit. Co po mně chceš? Rád bych si domluvil audienci u císařovny. Jako i když je to milimetr, tak to tisknu. Císařovna nikoho nepřijímá. Ale to dneska tisknu tak nevím. Já budu tisknout zbytek těch věcí. A jo tak. Dnes je velmi důležitý den. Císařovna si musí být vyrožená. Tady ten držák, nebo mám dojem, že necháš, jak naléhavé záležitosti. Nějak, aby byl funkční. Blázne. Co pak neví? Je, supramagnety tady. Nebezpečný. Urvou ruce. Je to je v pohodě, ale horší bude to programovat. Na to se netěším. Jak může vědět, proč jsem sem přišel? Já jsem se za minulé staral a nedokončil. Mare, 32 bitová zbernice nefunguje s takým programem. Já tady mám nějaký opožděný zvuky, ty vole. Tak už to dotiskni, protože budu kamerovat servo. Au. Ne, princi. Odejdi z tohoto ostrova a už se nikdy nevracej. Císařovna nemá muže příliš. Dobrý magnet. Pamatuješ, jak jsme hráli s magnetama ve škole? Co? Pamatuješ, jak jsme si hráli s magnetama ve škole? Jo, proč? Vo fyzice vždycky, vole. No, myslím, že to bylo vo fyzice. Ale jo, myslím, že jo. Ty jsi si myslím, že vzal i jeden domů, ne? Ne, myslím, že ne. Že někdo, buď Šmadli, nebo někdo si ho zavřel. No tak Šmadli určitě, vole, ten furt. Šmadli, vedu dám! Konečně dotisknu to po 7 hodinách, to je stuprový! No po takový době se ani nedivím. Tak ono, některý to tiskne rychle, já to netisknu ještě na maximální kvalitu, kdybych to tiskl na maximální kvalitu, tak to mám za 14 hodin. Na maximální kvalitu se to bude tisknout, až to bude finální výrobek. Jakože totální. A pisté, vole. Třeba ješ chlas. Co je, čemný? Co čumíš? Co je? No jo, tvoje láska ti odjela, no, nemůže tě rozmaznout. Oni strašně tu ještěrku rozmazlujou, vole. A teď no, to úplně v prdeli, Bára přijede až večer, vole. Teda ne, až v pátek. Celý týden bez barunky, chudinka malinká. Hned sem půjdu na hajzu. Použijte tlačítko sdílet, co to kurva je. Mě se neptej. Proč to tady je, vole? To se mi vůbec nelíbí, vole. Vypadni, vole, buchy, co to je, vole, ještě mi to tady začne posílat fotky všem, vole. To nechceš, viď. Vůbec jsem to nechtěl. No, tak já tu nic nemám, ale mám to miliardu fotek, no. No, aby si to něco našel. To bych nechtěl, aby někdo věděl. No, vidíš. Aha. I když jako dlouho mě nenaštívil ten kamarád Hackrek. Jak mi šlo hle Facebook, vole, ještě si tam nakupoval za to věci, vole. Což je dobře, jo. Kdy už nás nechal bejt. No takové mi od té doby už Rast nehrajem, takže... Hráli jsme ho chviličku. Hráli jsme ho chvilku a už nehrajem, takže smula. Tak co je, vole, teď už musíš být vytisklá, ty vole. Nemůže trvat tak dlouho. Tak bylo pár procent, a... WTF? Oje kurva, tyhle ty svině snáším. Proč jich tam je tolik? Jasný, vystřílejte se na mě, vole, všechny, vole. A kurva, ještě jedna. Jsem dobrej. Já si nikdy tak umím poradit, ze vším. Že to je vždycky dopady dobře, vole. Jenom se na to kurvo jsem tady dokázal poradit. Ale tak chcípla, vole, svině. Ah.
Jo, na to, že hraju poprvé na počítači tu hru, tak to zatím žije. No, tak nežije. Hop, hop, hop. Tak nehop. A. Ha. Hop. A jo. Dělej. Hodnej. Tak. Potřebuji vodičku. Potřebuji se nabumbat. Chybí mě vodka. Potřebujeme vodku. Jo, tamhle budu mít vodku, ale kurva, co to s tím je? Au, trolo facku, kurva. Tak, nabumbat. Ano, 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 ano. Tak. Portál už nefunguje, něco je špatně. Jo, to bychom ho měli aktivovat, čuline. Odkud začít? Jo, já se netrefím, nebo co? Aha, tak nefunguje, jen to betím. Ne. Tyjo, tak který až jsem to zkoušel všechny, ne? To je divný. Tady to by mělo fungovat. Aha, funguje. Hurá. Teď myslím, že tenhle... Tak ne. Tenhle. Tak je. Tak to budete naproti, no. Šup. Jsem to skoro, jo. Šup. A šup. Jo, hurá. Ještě jeden. Jo. Jsem borec. Tadadadá. A jdeme zase do pravěku, nebo spíš vlastně do budoucnosti, ne do pravěku, teď jsme byli v pravěku vlastně, spíš v minulosti, teď jdeme do budoucnosti, o kobouře. OK. Tato síla dokáže zpomalit čas, no tak to se mi přesně hodí, to mám rád. To je paráda. Tak. Výborně. Zdá se, že jsem zpátky v současnosti. Alespoň už vím, jak tyhle síně fungují. No, to jsem taky rád, že vím, jak fungují. Tak. Šup, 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 šup. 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 Dolů, vole. Ne, ty jsi mi zahodil zbraň, ty jsi šulin. Proč? Ach jo. Teď budem potřebovat ten zpomalení času, myslím. Matrix! Oh yeah. Au. To není fér. Že já jsem byl Matrix, kurva, ne? Tak to no. Oh yeah, bitches. Oh yeah, jsem dobrý. Už dávno ne, jsem jí zachránil zmrdě. Nebo mě chce mrtvýho, já nevím. Ale zachránil jsem jí život, tak by mi to mohla odpustit, kurva jedna, ne? No, co to bylo? To byly ty dveře, že jo? Jo, to je potřebu už. Oh, teď tam bude dahaka, kurva, shit, motherfuckers, dahaka. Oh yeah, ten je epic, ten je epický, vole. Nech mě bejt, já ti nic neudělal, já ti jenom ukrad písky času. Nech mě bejt, běž domů. Tak, doufám, že mě nečuchá někde. On je horší jak pesty, on mě vždycky, vole, najde, vole.